No a poslední z těch painless, když teda Triangle pro mě byl docela painful. A to má krátké zadání. Aspoň nějaký bonus. Tak. Počet rozličných hodnot. A... Tak tady je třeba v Go. Může být prázdný. Jo. Tak to mě neprojde. Tak. Něco takového. Teďka co s první iterací? To je asi jediná taková nehezká věc tady. Asi takhle. Takže bych to mohl spojit. Jo, nebo to prázdný pole asi jde. Value zero, Jo. Jo.
To vypadá rozumně. Tohle bude asi lidi, kteří zapomněli na ten případ s tím prázdným polem. Že podle mě tam moc nic jiného se zkazit nedá, i když. Jo, dobrý.